Ahoj všem, zdraví vás Ondra Bačina. A máme tu takovej první dojem z tohohle monstra Kia EV9, vyzývatele Tesla Model X a musím říct, že velmi podařenýho. Určitě, pokud jste o tom ještě neuvažovali si to vyzkoušet, doporučuji tak udělat, protože na mě to udělalo velmi pozitivní dojem. Tak jdeme na to. Autobusem klíče. Začíná mě to bavit. Zrcátko velký, vidím celou svou hlavu, vidím jen boko. Jinak, jako taky, ale je prostě boží auto, tyjo. To je tak super, se s tím jezdí, prostě úplně. Ale takovýhle p***oviny to prostě dokážou tak zabít, tyjo. To nabíjí teda jako ďábelsky pekelně rychle. Samozřejmě, když se podíváme, tak jako první věc je, nám to dosahává skoro až sem. To znamená takový ty řeči o tom, že Cybertruck někomu něco může udělat, tak myslím si, že tady tohleto by asi taky nedopadlo úplně dobře. Jako ty rozměry prostě takovýhle auto mít velký musí. Je to teda zase na druhou stranu taková cihla v letu. A upřímně to je v podstatě asi největší výtka, kterou bych měl, a to je spotřeba, která je samozřejmě ruku v ruce s tím, že to není úplně aerodynamické vozidlo a je to obrovský a těžký. Takže spotřeba jsme se dostali za mírného deště na dálnici přes 32, což je hodně. Průměrná spotřeba kolem 3000 km jsem na tom ujel, tak byla 25 kWh na 100 km, což už je lepší než těch 30, ale nicméně pořád je to, jako řekněme, v té vyšší, skoro nejvyšší příčce a vychází to právě z té velikosti. Pojďme se podívat na to, co mě oslovilo. Oslovilo mě jednoznačně komfort. Tohle opravdu konkuruje nejvyšším třídám automobilů. To znamená velmi komfortní interiér, velmi komfortní podvozek, měkoučký, žehlička. Není to teda úplně do sportu, jo? Tam v zatáčkách se to samozřejmě trošku může kinklat. Ale prostě na dálnici to je dálniční king, jo, takže na to bych to určitě doporučil. Na druhou stranu, čím úplně sejmává jako většinu konkurence, tak je rychlost nabíjení. To má vůbec obecně Hyundai Kia neskutečně dobře zpracovaný a nabíjí to neuvěřitelně rychle a prostě za 10 minut tam máte nesmysl. A v podstatě ani si neobjednáte ani kafe a už máte nabitých 80% baterky. Jo. Byť to žere hodně, takhle zase na druhou stranu to hodně rychle nabíjí. Se v podstatě, dá se říct, dost stírá to, že by to nějakým způsobem vadilo. Na druhou stranu s tím, jak se zvedá cena energie, tak to může líst do peněz, ta větší spotřeba, ale jak se říká, kdo chce mít opičku, musí mít na banány. Možná, když jsme vepředu, tak se jenom podíváme na frank. Není to úplně frank z největších, ale bohatě dostačuje na to, na co potřebujete, to znamená na kabely. Jak nabíječka 230, tak vlastně Menekes kabel se tam bez problémů vejdou. A za mě dostačující, protože vzadu je místa dost. Můžeme se přesunout dozadu. Tady máme zadní sedačky, které teda mimochodem jsou elektricky zvedený i pokládaný, což teda za mě jako velký kudos, to je velká frajeřinka. Co se týká tohohle spodního prostoru, tak ten už je tady téměř nulovej, je to takový jenom šolíchání. Nicméně tady máme rovnej povrch, který je poměrně obrovský prostory, s tím, že se dají zvedat, jak jsme si ukázali. A tady je ještě 230 zásuvka vyvedená ven, 12V. Co mě trošku nepříjemně překvapilo, nejenom, že se to nedá použít při nabíjení, což na druhou stranu je docela pochopitelný, protože se používá stejný invertor, který jakoby nabíjí auto, tak zároveň i obráceně. Nicméně se to nedá použít ani za jízdy. To už mi přijde trošku škoda, alespoň zatím jsem na to nepřišel, takže doufejme, že ten dlouhodobější test, který mám slíbený, potom na tu zadokolku, na prosinec, takže to pořádně otestuju. Každopádně ty zadní prostory, zadní kufr za mě samozřejmě velmi komfortní pro velkou rodinu, úplně dostačující a možnost až 7, což je přesně tenhle ten segment pro větší rodiny, který potřebují hodně místa, tak buď to mají velký prostor a komfortně tam sedí 5, anebo
mají menší prostor a sedí jich tam 7 a musí si dát něco potom na zahrádku, nějakou rakev, kde mají ten zbytek. Nabíjecí port je stejně jako v Tesle, pokud je auto odemčený, teda samozřejmě. Pokud je auto odemčený, tak se... To je zajímavý. No, upřímně to není poprvé, co se mi něco podobného stalo. Tady by byl prostor ještě pro zlepšení, ale každopádně, když je to auto otevřený, tak se dá poklepat stejně jako v Tesle, otevřít a tímhletím se to pak zavírá. Zavírá se to i samo, zase jako v Tesle, takže to je úplně perfektní. A je tady ochrana DCčka, nicméně je vytvořená tímhletím způsobem. To znamená, je výklopná, nemusíte tady nikde nic, žádný prezervativ sundavat, ale co je vůbec nejlepší, tak ve chvíli, kdy se to zavírá, tak tím, jak je to udělaný, tak se to samo zavře, i když na to zapomenete. Takže tady určitě jednička s hvězdičkou za super implementaci. Když přijdeme k vozu, tak vidíme, že klíček je bezdrátový, bezklíčkový odemykání i startování, který funguje na proximitu. Vidíte, že se ty kliky sami otevřely. Co je asi za mě jedna z největších výhrad je to, že když to jako otevřu a zavřu a odejdu, tak to auto se samo nezavře. Přitom ten proximity senzor tam je. No, tak tohle není dobrý. Vracím se zpátky a auto je odemčený. Ty vada, doufám, že tady mám tašku, dobrý. Fuj. Tak je to tady zase. Nechal jsem přes noc otevřený auto. Tohle mi přijde jako největší věc, na kterou by měli zapracovat a doufám nějakým softwarovým updatem potom opravit. Protože ještě ke všemu, teď schválně si to vyzkouším, já odejdu. A všimněte si, že to auto se nezamyká. Jo, to auto jsem prostě nezamklo. Já teď přijdu, zamknu to a znova přijdu. Jo, teď se to odemklo a teď schválně, bez toho, aniž bych na to šahal, tak odejdu. A všimněte si, že to auto se samo zamklo. To znamená, že ten proximity senzor tam funguje, ale z nějakého pro mě naprosto nepochopitelného důvodu je nastavený pouze pro případ, pokud na tu kliku nešáhnete. Pokud na tu kliku šáhnete, tak se to chová jinak. Což je obrovský problém pro lidský mozek, protože my jsme schopní jako nějakou věc se naučit, pokud je konzistentní. Ale pokud já přijdu k autu a to auto se samo otevře, ale odejdu od auta a to auto se samo nezavře, nebo nedej bože, někdy jo, někdy ne, tak to není úplně dobrý uživatelský a to bych chtěl na tom zapracovat. Naštěstí tohle to jsou přesně věci, které se dají vyřešit softwarovým updatem. A jakože za tu dobu, měl jsem to ani ne 14 dní, mi přišly 2 softwarové updaty, přátelé. Což je mimochodem víc, než některým automobilkám přijdou jejich zákazníkům updaty třeba i za 2 roky. Určitě na tom pracujou a vylepšujou, ale pojďme už dovnitř. Se podíváme opravdu na ten interiér, tak to je velmi hezky provedený větraná kůže. Tohleto mě přišlo hodně šikovný. Kdy vy si můžete posunovat jako řidič sedačku spolujezdce, což je speciálně perfektní, když máte vzadu dítě. Jsou taky drobné věci, které jsou opravdu promyšlené. Tady je samozřejmě možnost si přepnout, jestli chcete jenom nabíjet, nebo i CarPlay, což je další věc, která mi přijde naprosto super, kterou jsem zatím jinde ještě neviděl. A zase jako když chcete jenom nabít telefon, tak aby se vám nestartovaly všechny ty digitální věci. Tak to je super. Malinko mě mrzí, že pořád tady mají ještě startovací tlačítko. To by se prostě už mělo ten automotiv toho zbavit. A asi největší výtku bych měl tady na tenhle ten displej, který bohužel je dotykovej a vlastně z pohledu řidiče neviditelný. To je taková jako věc, která by jim se mohla krásně ušetřit náklady, vůbec by to tady nemuseli mít. Co bych chtěl pochválit je možnost zablokovat si profil PINem a dokonce si ho můžete jako spojit i s fingerprint readerem, což je třeba něco, co by docela jako bylo super, kdyby bylo v Tesla, kdyby šlo
nějakým způsobem ochránit vlastně uživatelský profil, to tam zatím není. Jak vidíte tady tu spotřebu, jo, 24,6 na skoro 3000 km, najel jsem na tom nějakých skoro 50 hodin, společně teda ještě s manželkou a to. Ještě jedna věc, která taky je často zmiňována na fórech a musím potvrdit, nezapamatuje si to nastavení rekuperace, to znamená, že vždycky, když to zapnete, tak tam je tato volba, to znamená ta level 3, a když ještě jednou zmáčne, tak se tam dá level 4, což je One Pill Driving, což si myslím, že by mělo být dneska už standard, anebo aspoň dát možnost tomu zákazníkovi, aby se tam uložilo. Zase něco, co doufáme, přijde v nějakém softwarovém updateu. Musím říct, že všichni, kdo to řídili, tak potvrdili, že vlastně zvenku to auto je obrovský, ale když to řídíte, tak vám to vůbec tak nepřijde. Jo? Vůbec si nepřijdete, jako že byste byli v nějakém obrovském tanku. Za to zase bych dal palec nahoru. Velmi komfortní ovládání sedaček s možností masáže, kterou musím říct, že jsem na těch štrekách využíval, protože tady speciálně po prvním zmášnutí to začne masírovat ze spoda. Takový dva hroty, což je přesně super, když už jedete dlouho a už vás začne bolet zadek. Další zmášnutí potom jsou ještě masáž zad. Tady tím se odemyká a zamyká. A takovýhle věci, to je dost standard, tady se otevírají přední zadní kufr. Úložný prostor tady vepředu chválíme se ženou, tohle je velmi dobrá implementace, dokonce tady mají takovýhle velmi šikovnou věc, že tady na zmáčnutí vlastně to takhle vyjede, to je fakt skvělý. A tady obrovský prostor dole, tohle to je poměrně malinkatý, tady je či nabíječka, tady to je malinkatý prostor, přitom je to takhle obrovský, proč si ukážeme vzadu. Když se podíváme dozadu, tak tady máte přesně ten důvod, proč tady tohleto je malý, protože tady je normálně, tady by se vám vešel nějaký malý pes jako do tohle prostoru. Tohleto má takový tvrdý plasty, takže tam se toho vejde hodně. Tady je velmi šikovně umístěný USB-C nabíječka a tady samozřejmě prostor pro mrňouse, plus je tady ještě krásně možnost mít střechu a tady dokonce ovládání klimatizace pro zadní pasažéry. Vždycky si tady děláme test, takže vidíte, že teď jsem přišel ze předu, kde jsem seděl na sebe a tady mám takové ještě pořád na pěst, takže místo je tady Habakuk. Nahoře tady je ještě další pěst, mám 183, takže dvoumetrák by se sem podle mě vešel asi úplně na pohodu. Když se podíváme ještě tady, poměrně velká opěrka zase s možností na nápoje. No a když se podíváme úplně dozadu, tak tady si zvedneme tyhle ty sedačky. Teď buď to tady můžu, anebo tady je potom na to taky tlačítko. No a teď zkouška. Takže, dobře. Tak nahoře je tady místa hodně, ale vepředu, tady jsem teda dost na těsnotu. Hele, tady můžu... Jakože wow. Tak tohle je frajeřina teda. OK. Dobře, USBčko, nápoje. Jako, asi jako dospělej bych tady úplně jako do Chorvatska nechtěl. Je to takový, já jsem ještě kešel klaustrofobik, takže to bych asi tady asi nedal. Ale ty jako pubertáci, jako pro děcka je to absolutně dostačující a boží teda. Dokonce tady mají i repráky. A co je vůbec největší frajeřina, tak je vidět, jak je myšleno na to, když tady vzadu máte děcka. A jsou přece jenom trošku daleko a dělají vám tady bordel. Passenger tilt. Cože? Jo, tak to je dobrý. Děcka, přestaňte tam dělat bordel. Děcka, přestaňte tam dělat bordel. Děcka, přestaňte tam dělat bordel. Tak to je vidět, že někdo myslí jako na rodinu s dětma, no. Na tu třetí řadu je to dobrý, no. A jako když cít ven, tak tady jenom zmáčknu. On to takhle popojede krásně a můžu vystoupit. Takže si můžu vlastně sám otevřít, tak to je dobrý. Teď mám tu sedačku tak, aby vzadu se vešly ty děcka. Už to teda zas taková hitparáda není. No, tady už bych jako taky do Chorvatska jet nechtěl teda, jako dospělej. To bych si to asi trošku potřeboval posunout víc dozadu. Ale jo, ale
To si myslím, že asi bych jim tam, to, kdyby to byly děcka, tak by se tam vešli v pohodě. A já už jsem tady teďkon komfortnější, jenom o trošku jsem to posunul. Mimochodem, takovýhle věci, to jsou přesně takový vychytávečky, který v Tesle nenajdete. A na to jsou ty tradiční automobilky dobrý. Takže pokud někdo chce takovýhle vychytávky, plus dokonce i tady takovýhle super madlo, když se jede někde trošku v terénu, tak se takovýhle věci hodí. Ale konec konců, co bychom se tady tísnili a seděli ve stojícím autě, já si myslím, že je dost na čase se to jet projet. Na dálnici Kia EV9 prostě patří. Naprosto komfortní jízda a díky obrovskému 3,1 metru rozvoru, fakt stabilní jízda, perfektní. Dokonce i autopilot je taky velmi povedený, vlastně samozřejmě to samý, co má Ioniq 6, kterýho jsme testovali, kdo jste neviděli, tady bude odkaz. Nicméně musím říct, že trošičku něco si matka vzala a nedala sem, a to je, že tady to nemá, aspoň jsem nepřišel na to, jak udělat, aby to upravovalo rychlost podle změny těch značek. Jo, což ten Ioniq měl, to zná tam, když jste jako dorovnali tu rychlost vlastně na rychlost maximální, tak automaticky vám vlastně snižoval a zvyšoval rychlost, to tady jsem nenašel. Ale jinak musím říct, že opravdu ty jízdní vlastnosti, podvozek 100% komfortní, samozřejmě je to teda víc do komfortu než do sportu. Tohle, co teď slyšíte, tak je trošičku jako i na Hyundai. Ta implementace těchto evropských buzerací je možná malinko hlasitější a nepřišel jsem ještě na to, nebo je tady na to nějaký zkratka, jak by se to mělo dát vypnout, bylo by to možná tiší. Jo, jak jsem testoval třeba toho Renaulta, tak tam to měli za prvý vlastně na hardwareový tlačítko dvakrát zmáčknout a tiší. Jo, tak tohle je jedna z mála věcí, které bych tomu jako, kdyby se dali vylepšit. A tady už to znám. Dám si ještě plnou rekuperaci. No, jako ty zatáčky, je to měkčí teda ten, ale teda... jako na to, že to má skoro 2,7 tuny, tak se to umí hejbat. Samozřejmě to teda něco spapá teda, to jo. Ale jako opravdu je to živý, je to prostě svižný, není to rozhodně nudný. A musím říct, že mě to teda jako neuvěřitelně baví. Jako po docela dlouhý době musím říct, že mám auto, který jako docela mi sedlo teda. Že tomuhle se chci podívat na zoubek trošku hloubš. A taky to mám domluvený. No a jako dokáže to krásně vytáhnout prostě ze zatáčky a prostě na to, jak je to velký a těžký. Co tady furt pípá. To je zajímavý, že to má jako z 0 na 100 asi 6 sekund. Jo, tak je tam teda půlvteřinovej prodleva, když jsem na to šlápnul. A ten rozjezd jako není úplně jako kickdown. To jako si přiznejme, je to přeci jenom obrovský auto. Ale pak jakmile už se to rozjede, tak to je fakt jako, tak to je příjemný. Jako ten podvozek, jo, to je fakt, jak kdyby to byl vzduch prostě, no, jako velmi dobrý. No tak jo, takže musím říct, že já jsem z toho auta hodně nadšenej. Fakt se strašně příjemně s tím řídí, manželka taky nadšená. Nejdřív se toho bála, tím, že je to velký, ale pak sama uznala, že se to opravdu nezdá, když tam sedíte. To fakt se mi líbí, jak to sedí na silnici. Ten odpích to má taky slušnej, jo, to když chci, tak najedu, nebo jo, prostě zrychlím, zpomalím. Rekuperace, to mám ráda, jak to jako hodně brzdí, rekuperaci, že ty nemusíš používat brzdu, jenom ubereš plyn, nebo co to je? Akcelerátor. Akcelerátor, to se říká debil, nemůže být nějaký normální zkrácený název. Tlačítka, myslím si, že to není jako úplně předtlačítkovaný, ne, vždycky říkáš. Ale jsou takový všichni užiteční. V tom autě, co? Já jsem se trochu bála, jak je to jako velký, že vlastně se to jako, nevím, budu jako nějak blbě mi s tím pojede, protože jsem zvyklá na ty menší auta. Ale to bylo super pohodlný, ten podvozek, ne, takový někdo... No hlavně mně přijde, že ti to vůbec vlastně nepřijde, jako že to je velký zevnitř, ti to nepřijde, že to je velký, když sedíš vevnitř, viď? Jakože...
nepřijde, no, nepřijde. No, to fakt takový, jak říkáš, je takový jako velký jak tank, že tam jako jedeš, cítíš se komfortně, bezpečně. Všude vidíš skvělý rozhled, tak to jako to je obrovský zpětní zrcátka, což docela jako oceňuji, protože krásně vidím tady jako dozadu, je celou širokou silnici. Nevidíš tam jenom jako to vidí auto. No, všechny zrcátka. A opravdu to je úplně obrovský, no, je vidět krásně. Každopádně má to nějaký mouchy, které jsme našli. Budeme určitě se tomu ještě věnovat v tom větším testu. Na Patreonu se můžete podívat na takový vlog vlastně z toho, jak jsem to natáčel, co jsme zažívali na cestě, kde jsme jezdili a takhle, abyste viděli ty denodenní vlastně zážitky s tím a nabíjením a takovéhle věci, takže na to jsou teď ty nově vlastně vlogy na Patreonu. Za mě jako obrovská otázka je vlastně ve chvíli, kdy si dáme vedle sebe tohle a X-ko, a tohle stojí o 600 tisíc míň, tak to může mít prostě nějaký chybky, které, ale jako sakra, za 600 táců, jako dost odpustíte. Nehledě na to, že tohle má vehicle to load, což Tesla nemá, a má to spoustu jiných věcí, které Tesla nemá, takže jako za mě, jako velmi velký otazník, která a spíš to ukazuje na to, že Tesla opravdu to v tomhletom největším segmentu balí a vlastně jí to jako evidentně moc nezajímá, protože tohle to je fakt jako drtička konkurence, jako sorry, ale prostě za 2 mega takhle narvaný auto technologie má sedmimístný obrovský, dobře, jediný ta spotřeba teda na to by se mohlo zapracovat. Jo, což je trošku škoda, když byť vlastně oni mají jako velmi sofistikovanou technologii, vlastně kde, i když máte tu čtyřkolku, tak to tam i vizuálně vidíte, jak se tam ty motory prostě střídají, že vlastně ten přední motor se přepíná jenom, když je ten výkon a vlastně zadní motor je ten efektivní na ty dálnice. Ale evidentně to úplně nestačí teda kvůli té spotřebě, ale jak říkám, prostě 600 tisíc, za to si spousta lidí koupí auto a některý třeba nejenom teda jedno, ale dvě, takže jako je to obrovský rozdíl a dokonce právě v tom prosinci bych měl mít půjčenou vlastně na měsíc zadokolku, která by se měla pohybovat kolem 1,8, to znamená zdaní, to znamená, že byste se měli dostat i na dotaci, jo? Což je teda jakože wow. OK, tak co si myslíte vy? Jak to vidíte vy? Napište dole do komentářů a samozřejmě pokud se video líbilo, dejte like, odebírat, aby vám nic neuteklo dalšího a já se s váma loučím a ať vám to proudí.